Přátelé, krásný dobrý večer. Ještě jednou vás tady všichni vítám na dnešním setkání Plzeňského digicentra. Dnes to bude na téma hudby, na téma, jak přidat hudbu pod vaše videa, kde získat bezplatnou hudbu, případně jak si ji sestříhnout, upravit a jak to celé složit potom s videem dohromady. Tak, aby to bylo rychlý, ale zároveň efektivní a efektní navenek. Já jsem přemýšlel, jak to pojmout, jestli jako nějakou prezentaci vložit nebo něco takového, ale pak jsem si řekl, že vlastně ono bude stejně úplně nejlepší, když to bude prostě všechno na jednom, tak jsem to hodil k sobě na web a ten web si dneska společně projdeme, respektive ten poslední článek a tam budete mít potom k dispozici všechny odkazy. Nečekejte ode mě dneska nějaký odborný termíny a odborný webinář, co se týče jakoby nějaké teorie velké a tak. Snažil jsem se to pojmout tím způsobem, že jsou to věci, které jsem pozbíral ze své vlastní výuky, protože si myslím, že jako když učitel sdílí učitelům tu vlastní praxi, že to má vždycky větší dopad, než bychom tady nějak teoretizovali. Jo, tak. Já myslím, že máme nazdíleno. Jenom upozorním ještě, že vás mám chat teď takhle po pravé straně, tak proto budu občas takhle koukazovat doprava, abyste se nedivili, co to tady vyvádím. Tak a pojďme na to. Já úplně na úvod tady mám pro vás takové video. Možná, že ho někteří znáte. Pokud ano, klidně to samozřejmě taky řekněte, klidně se taky zapojte. Ale já nejdřív položím otázku a pak si video pustíme. To video jsem sem dal záměrně a ta otázka bude na vás znít tak, že by mě zajímalo, zdali z toho videa poznáte, proč jsem to video sem dával a jaký je cíl toho vloženého videa. Tak pojďme na něj. Já doufám, že zvuk uslyšíme. A pojďme teď na verzi číslo 2. To byla naše první ukázka a já vás poprosím klidně na mikrofon, pokud vám je to příjemný, pokud by ne, klidně pište do chatu. A zajímalo by mě, co jsem tím videem asi chtěl ukázat nebo asi chtěl říct. Tak, zkusme. Hudba dokresluje děj. Skvělý. Já moc děkuju, že jste takhle odpověděli, protože samozřejmě všichni tři máte určitě pravdu a hlavně každá ta odpověď má něco do sebe, ano. Protože samozřejmě použitá hudba mění vyznění klipu. To tady bylo jakoby tím hlavním cílem, aby bylo vidět. My jsme třeba na jednom setkání pouštěli Včelí roj a jako úlu.
A když se tam dá taková jako hravá hudba, tak opravdu to působí, jako ty včeličky si hrajou, je to taková pohodička. A když k tomu dá člověk tu dramatickou hudbu, tak to opravdu vypadá, že ty včely se mezi sebou tak jako různě kousají a prostě zápasej a bojujou. A chci tím právě ukázat, že to dokreslení toho děje, jak tady píše paní kolegyně Pěknicová, je strašně, strašně moc důležitý pro to, ať už my jako učitelé, nebo žáci, nebo kdokoliv jiný, dělá nějaké video. A je úplně jedno, jestli to opravdu video ze třídy, nebo video z nějakého výletu, z nějaké aktivity, tak je vždycky super, pokud se ta hudba nebo to video doplní nějakou vhodnou hudbou. Pokud sledujete taková ta podobná žákovská nebo učitelská videa, tak jste se možná setkali s tím, že lidi, co stříhají video na iPadech nebo na Macách, tak používají hodně iMovie a tam je na výběr třeba takových 8-10 písniček a ty se pořád neustále opakují. Jo, a protože já třeba jsem člověk, který má rád změnu, tak mě kolikrát potom vadí, když zapnu nějaké video a ono má zase stejnou hudbu jako už 8krát předtím. Jo, takže není to prostě pestrý a my si dneska ukážeme, jak to opepřit a jak to změnit. Tak. Říkal jsem, že to bude dneska založený na ukázkách, tak abych dokázal, že to myslím vážně, tak tady mám pár ukázek na úvod hned. Vezmu to úplně od toho základu. Takové to klasické natáčení videí z hodiny. Ať už je to třeba výtvarka a natáčíme tam nějaké postupy práce, nebo na hudebce, když natáčíme nějaké aktivity. Takové ty klasické aktivity, kdy prostě člověk vezme telefon, protože si řekne, že to stojí za to zaznamenat, vezme telefon a prostě nahraje nějakou sekvenci. Jo? Takže to je úplně třeba tahle ukázka. Taková ta klasika naprosto. Tak já to samozřejmě nebudu vždycky pouštět celé, protože kdyby náhodou jste chtěli to pustit celé, tak samozřejmě budete mít možnost pokliknutí na ten odkaz. Tak, potom se dají dělat už takové složitější věci. A to třeba to, co děláme v rámci projektu eTwinning, že jsem těm školám, které byly zapojené, ty partnerské školy, tak jsem jim zaslal MP3 s doprovodem na Jingle Bells a každý tu písničku naspíval s tím doprovodem, poslali mě to a já to pak sestříhal tak, aby se po slokách střídali různé země. A vznikne z toho vlastně takováhle aktivitka. Přeskočím. Jo, a i tohle byla aktivitka, která si myslím vypadá docela zajímavě a časově to vůbec není náročný, protože ty videa nahraje každý učitel v té své zemi, pošle to jednoduše na Google disk a v počítači se to střihne a tohle video střihnout bylo třeba, já řeknu, půl hodinky. Jo? A vznikne z toho vlastně docela zajímavý výstup. Potom děláme hlavně na prvním stupni je třeba to, že kombinujeme výtvarku s hudebkou, kdy si děti nakreslí obrázky,
a pak k tomu vymyslí nějaký příběh a ten příběh i namluví, aby to bylo opravdu reálný. Jo, tak zase kousek. Honzík káv o červeném autíčku. Bylo jednou jedno autíčko a to se strašně moc nudilo. A jednou si autíčko vymyslelo, že pojede na výlet do lesa. Autíčko vědělo, že se do... Jak se zase přeskočím. Aby bylo vidět, že to je i poučný. Slibně, že už do lesa nikdy nepojedeš. Slibuj, a jestli chceš, tak ti odvezu domů. Červené autíčko odvezlo hlubaře domů a už nikdy do lesa nejelo. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Tak, jo, a zase to je aktivitka, kde se spojí jak ta výtvarná výchova, český jazyk, vyprávění, já třeba mám hrozně rád storytelling a vlastně se to pak jenom nafotí. Tohle vzniklo, myslím, v Book Creatoru, kde nejednoduše nahrát zvuk a zase zvládnou to jak ty děti, tak úplně každý učitel, není to prostě náročný. A to je pro mě důležitý, aby to, co prostě děláme, aby bylo fakt zvládnutelný, aby jsme netrávili 14 dní tím, že se to musí někdo učit a potom z toho vznikne minutové video. Tak a poslední takové video, tak to zase v rámci toho e-twinningu a to jsou taky ty taneční videa. Na každém záběru jedna ze škol. A přeskočím. Jo, musím říct, že vlastně nebyl vůbec problém ty děcka pro tohle získat, protože tohle prostě baví. Užili jsme se to společně. Tak a když jsme se bavili o zvuku, nebo to dnešní setkání je zaměřené na zvuk, tak samozřejmě to nesmí chybět podcasty. Já musím říct, že podcast byl před, já nevím, 13 lety téma mé diplomové práce a tehdy mi to někteří rozmlouvali, říkali mi, Ježíš Maria, podcast, tedy to už je dávno mrtvý médium. Co jako s podcastem, proč jako o tom psát diplomku? A musím říct, že jsem byl docela progresivní tehdy, protože když se dneska podíváme, tak ať zapneme cokoliv, tak na nás někdy vykoukne nějaký podcast a všude se točí podcasty. Takže z toho mám takovou vnitřní radost, že to zase nebylo úplně zbytečný. A mám tady samozřejmě zase ukázky, a červenou poznámku vyhovuje každému písnička podmluveným textem a pokud ano, jaká. Ta poznámka směřuje k tomu, že třeba já, když se učím nebo cokoliv dělám, tak potřebuju k tomu, aby mi něco hrálo, aby mi hrála nějaká hudba. Bez toho, když mám ticho, tak prostě neudělám téměř vůbec nic. A tím pádem, když jsem dělal podcasty třeba i pro ty děti, tak jsem vždycky pod to mé mluvené slovo dával nějaký podmas, nějakou písničku a najednou se začaly množit prostě jako takový stížnosti dětí, že ta písnička je v tom hrozně ruší a odvádí pozornost. Jo, a já v tu chvíli jsem si vlastně uvědomil a viděl jsem to třeba, nebo vidím to i doma tady na mojí manželce, tak když něco zase dělá do školky, tak potřebuji jít na prostý klid a úplně ticho a v tom se prostě umí soustředit. A mě vlastně došlo v tu chvíli, že každý máme nastavený úplně jinak. A nemůže to člověk brát podle sebe, ale musí být takový nějaký rozumný kompromis
aby si v tom našel každý něco. Takže já to třeba vyřešil tím, že tu hudbu jsem tam mít chtěl, takže mi hraje hudba jakoby na úvod chvilku, na konci, aby to bylo něčím, aby tam byl nějaký začátek, nějaký konec. A v průběhu toho podcastu to mám většinou úplně vypnutý už teď. Jo? A pojďme se podívat na nějaké žákovské práce. Mně ten podcast se líbí samozřejmě z několika důvodů, že se k tomu dostaneme, ale jeden z nich je ten, že tam ty děti nemusí psát, nemusí se nervit někde před tabulí a tak, ale můžu si to v klidu připravit doma, to za prvý, ale za druhý, že tam trénujou i další dovednosti. Jo, že si musí ten text nějak připravit, musí to nahrát tak, aby to bylo dobře odvyprávěný. Takže i to myslím, že se krásně na tom dá vyzkoušet. Tak a zase pár ukázek, dětskou na nějaké začátky. Já jenom tady k tomu řeknu to, že to jsou aktivity, nebo tahleta aktivita byla, že měli popsat předmět denní potřeby, takový ty osobě já, ale formou podcastu. Takže tam museli vybrat nějakou hudbu, nahrát to a odeslat. Píše se hvězdný datum 785432. Deník pana Propisky, stránka 58. Inu zdraví, tímto bych vás chtěl seznámit s mým rutinním životem, jenž prožívám už nějakou tu dobu. Začneme tím, kdo jsem. Jsem prachobyčejná propiska, kterých je na světě tisíce, ba i milion. Ovšem já jsem propiska jiná, taková, která zvládá dokonce i svítit červený laser. Ale to je vedlejší. Tak, tady další ukázka je z toho, když, to myslím, že byli páťáci, čtvrťáci, teď abych nelhal, to bych nerad, přespávali v družině a měli o tom napsat nějaký článek na web školy, tak i to jsme udělali pomocí podcastu. S tím, že jsme tam právě dali už i nějaké hudební efekty, aby to vyznělo trošku dramatičtěji. Strašidla na školních chodbách. Před několika měsíci přišla do naší třídy paní družinářka a zeptala se, kdo by měl zájem spát a půjdeme si prohlédnout celou školu. Když ty ji celou prohlédli, paní družinářka jim přečetla pohádku a šli spát. Kolem půlnoci Anička uslyšela na chodbě podivný šramot. Ta další ukázka, abyste viděli, že se jenom nehrajem a neblbnem, ale že občas vznikají i trošku jako vážnější díla, tak to byl třeba zase podcast, který je na, nebo byl spíš na městských stránkách ve Staňkově u nás a popisuje Radnice. Výstavba budovy radnice byla zahájena v roce 1926 a to na místě bývalé staré školy. Projekt byl vypracován a stavbu vedlo Jo, tohle třeba dělali páťáci v rámci vlastní vědy. Tak, tohle zase referát. Já se přiznám, že nejsem úplně zastánce takových těch klasických referátů, kdy si oni to připraví doma, vytisne si ho z Wikipedie, postaví se před tabuli, tam to přečte a je po referátu. Mám vždycky radost, když ten referát je malinko zajímavější a hlavně pro toho žáka nějak pracnější, aby se na tom naučil nějaké další věci. A tohle byl třeba referát na oběhovou soustavu. Oběhová soustava. Oběhová soustava zajišťuje proudění krve v našem těle. Oběhovou soustavu krev je pro lidské tělo velmi důležité. Rozvádí do těla kyslík, živiny a další látky, jako například. Tak, co je třeba pro mě taky důležitý, že mě takováhle videa nebo podcasty šetří čas potom při výuce. Takže já dětem dám do Google Classroom tyhle ty souborky, oni mají za úkol se to doma poslechnout, pustit a na té hodině už se můžeme věnovat přímo tomu obsahu. Jo, nemusíme už tam ztrácet čas tím, že to tam někdo musí připravit, přečíst a tak dál, ale vlastně už se můžeme bavit rovnou přímo o tom, co v tom zaznělo, případně jaký mají k tomu otázky a dá se s tím už potom krásně dál pracovat. Tak, potom další aktivitky,
které třeba proběhly, tak tohle bylo v rámci VKO, když jsme se bavili o jazycích jako různých světových a různě třeba jsme se bavili o tom, co je k čemu podobný ten jazyk, z čeho to vychází a tak dál. Tak jsme tady udělali to, že jsem oslovil pár takových známých po světě a vznikly pozdravy pro naši školu. Všichni říkali stejnou větu, něco jako, že dobrý den, jako přeju a zdravím žáky základní školy Staňkov. A my jsme vlastně hádali, z jaké země to je a proč. Pardon? Gute Dag. Ich grüße Lehrkräfte, Lehrlinge von der Schule Staňkov und wünsche Ihnen viel Success. Una ziua. Am salut profesori, si elevi, scoli, si va doresc mult succes. Dobrý, tam i zajímavější jazyky potom třeba. Buongiorno. Saluti gli insegnanti e gli alunni della scuola Staňkov e vi auguro molto successo. Strasiva Gagano sensei, ya sei toni ai sato Staňkov. Si anatani okuno seiko onori, si te ori. Tak. A ještě tady mám pár ukázek. V rámci naší školy vzniklo i takové školní rádio. Bylo to moc fajn a říkám, bylo z toho důvodu, že nám do toho hodil vidle covid. Přestali jsme se scházet ve škole a zatím to usnulo, ale teďko mi psali nějaké šestňandy, že chtějí být jednou tiktokerky a youtuberky, takže jsme už teďko v řešení toho, že by právě mohli natáčet opět zase třeba to školní rádio nebo školní televizi, tak se na to moc těším. A takhle to vlastně začínalo. Posloucháte Rádio Amos. Rádio základní školy Staňkov. Svět je malá škola. Gala z 9. třída, Martin Takáč 8B. Všem výhercům blahopřejeme a připomínáme. Nezapomeňte se přihlásit o jedničku. Další otázky si můžete poslechnout na našem školním internetovém rádiu. Mě třeba tady se líbilo i to, že ty aktivity mají přesah jakoby zase mimo tu školu, jo? Protože oni oslovili pár takových jako místních tady regionálních kapel, který nejsou úplně pod svazem autorským, pod osou, a ty jejich písničky potom my jsme hráli právě v tom rádiu. Takže tam byla hudba. Kurzu bez milosti vylouč. Takže oni byli rádi, že ty písničky někde zní a my byli rádi, že jsme v pohodě s autorským zákonem. Tak v rámci Itwingu vznikly i takové ty partnerské rádia, jo? Nebo partnerská rádia. Tohle je třeba ze slovenskou školou. Od zahraničných zpravodajcov zo Slovenska. Dnes. I twinningové spravodajstvo. To, čo sme v minulom spravodajstve naznačili, sa stalo skutočnosťou. Siedmaci z našej partnerskej školy v Staňkove s pánom učiteľom Kansom nás pozvali na virtuálnu prechádzku mestom Podebrady. Pani učiteľka nám povedala, že to bude online, a my sme dobre nechápali, čo nás čaká. Pondelok 28. apríla sme sa usadili v počítačovej učebni a čakali... Tak, jen kúku do chatu. Jasně, to samozřejmě chápu. Určitě utíkejte na jednání a samozřejmě budu moc rád, pokud se za chvilku zase uvidíme, to je jasný. Ať to dobře dopadne jednání. Tak a poslední podcast, který tady mám, tak je zase taková volovinka jenom. Taková ta klasická hra při třídnické hodině, kdy se jako to má nějakým způsobem dozvědět něco o svých spolužácích. Tak se dělá hodně často taková ta hra hádej, kdo jsem, že někdo napíše nějaký tři svý koníčky třeba a různě se hádá, kdo to je. On bohužel tím, jak děti znají písmo svých spolužáků, tak to někdy hodně napoví. A my to právě třeba řešili právě tady taky tou nahrávkou. Bylo to v době, kdy v kině vládl film Venom a děti zajímalo, jak se ten hlas toho Venoma vlastně udělá, nebo jak se to dělá, tak jsme si to ukázali při vyučování
a jeden žák potom tu hádanku, hádej, kdo jsem, právě udělal v podobě toho Venoma. Tak jenom tady pustím. Zdravím vás. Jsem jen prostý šák osmé třídy. Hraju počítačové hry, nejvíc Fortnite. Tak. Tady ten úsek, bych řekl, ukončím tím, že všechny ty aktivitky, které tady zazněly a byly, tak opravdu nejsou nároční ani časově, ani jakoby kompetenčně, že by museli mít ohromné znalosti s výpočetní technikou. Vládá to opravdu úplně každý. A myslím si, že to může právě okořenit spousta hodin. A snažím se i o to, abych vám tady ukázal aktivity, které nejsou vázané k informatice, není to k ICT, ale aktivity, které jdou dělat opravdu v rámci všech předmětů. Tak kdybyste k tomu měli jakýkoliv dotaz, opravdu skočte mi do řeči, ptejte se a já budu rád, pokud společně takhle něco pozdílíme. Tak mám tady ještě jenom poznámku unikovky. Jo, samozřejmě dneska hýbou světem unikové hry, hlavně v době pandemie distanční výuky. To byla pro učitele docela spása. Musím říct, že spoustu jsem jich vytvořil a děcka to bavilo. Samozřejmě jsem zase nechtěl tím přehltit, ale proč o tom mluvím, že ty unikovky jsou taky fajn, pokud se tam doplní nějaká hudba, nějaký podklad, ale tam je zase výhodou to, že je u toho tlačítko, že ty děti si můžou ten zvuk stlumit. Takže kdo má rád u toho hudbu, takový ten podkres, tak ho tam může nechat, ale zároveň mají na výběr ti, co chtějí mít ticho. Tak, další snímek tady mám, introvert a dyslektik, pohoda. Co to znamená? Znamená to to, že tím podcastem nebo videem, který žák dělá doma, můžu některým žákům hodně pomoct. Jo, možná to nevypadá, ale já jsem ve své podstatě jako dost těžký introvert a moje vzpomínky na základní školu, kdy jsem prostě musel přijít před tu tabuli a teď tam ze sebe sypat nějaký termíny, data a nějaké informace. Pro mě to bylo opravdu peklo na zemi, protože byť jsem se učil, byť jsem se připravoval, jakmile jsem přišel před tu třídu, v hlavě se mi udělala taková automatická pračka, kde se mlely ty informace a v podstatě jsem nebyl vůbec schopný dát dohromady jednu kloudnou větu celou a většinou moje zkoušení nedopadalo úplně dobře. A tady je vidět u těch podcastů, že odpadá právě ten stres z toho odpovídání před tou třídou. Odpadá stres, jestli tam mám jako špatně nebo správně gramatiku. Tím teďko vůbec nechci nějak snižovat samozřejmě to, že děti by uměly umět psát, jo, to je jasný. Jo, ale jenom jako mluvím o tom, že pokud udělají nějaký sloh v rámci podcastu, tak tam nemusí mít potom stres z toho, že budou mít sice krásný příběh, krásně sestavený, krásně odpovídaný, ale budou tam mít prostě špatně 8x i a se nedostanou za 5. Jo, takže takhle to domyslím. Jinak samozřejmě písemný projev musí být, o tom žádná. Tím, že chybí obraz, tak to zase může hodně pomáhat těm, kteří, jak už jsem říkal na začátku, neradi stojí někde před třídou, před lidmi, před nějakou skupinou, ale vlastně jsou v klidu a jde jenom ten zvuk. Další věc je, že můžu opakovat nahrávku. Pokud jsem ve třídě před tabulí, mám většinou pouze jeden pokus. Pokud oni to můžou opakovat, tu nahrávku, tak je to přesně takový ten moment, kdy tu odpovědnost za to, jak to udělají tu práci, je na těch dětech. Protože pokud to chtějí odfláknout, tak to nahrajou jednou, nějak, třeba mizerně a odevzdávají. Ale mají tu možnost to prostě opakovat. A to je pro mě hodně důležitý, jo? Abych viděl, že ano, ten se s tím dal práci a ano, ten se na to vykašlal. No a samozřejmě trénuje ústní projev a slovní zásobu, tak to je samozřejmě. Tady mám pak ještě jednu další poznámku. Kdo se nikdy nahrával třeba, ať už na mikrofon nebo byl jste na videu, tak mi možná potvrdíte, že když jste se prvně slyšeli, tak jste říkali, jako co to je? Jako kde se to bere? Teď takto přece vůbec nemluvím. A všichni vám říkali okolo, ale jo, takhle ty mluvíš, že to je normální tvůj hlas. Tak třeba i to je dobrá příležitost dětem vysvětlit, jak je to s tou ostrachovou trubicí a že my se vlastně slyšíme úplně jinak, než nás slyší někdo další. Tak, co k tomu potřebuju?
V dnešní době v podstatě nic speciálního, co by většina z nás neměla. Je to úplně běžné dostupné vybavení, obyčejný notebook, obyčejný mobilní telefon, tablet, iPad, cokoliv z těchto zařízení, protože většina těch zařízení má kameru, má mikrofon, umí to posílat, je to připojené k internetu, takže opravdu stačí úplně minimální vybavení. A zbavíme se tady takového toho, že bychom někoho diskriminovali kvůli tomu, že třeba nemá doma kvalitní mikrofon, nemá doma kameru a tak. Jo, většinou opravdu s tímhle nebývá problém. Tak a protože jsem slíbil samozřejmě odkazy taky, tak tady je první várka odkazů na stránky, kde si můžete zcela bezplatně a navíc třeba podle nějakého filtru stáhnout muziku k vašim videím. Moje oblíbená je třeba tahle stránka, kde si můžete vyfiltrovat podle toho, co bude v tom videu, podle nálady. Já tady třeba vezmu, protože nedávno byl Valentín, tak vezmu tady romantickou hudbu. A tady dole už mi to vyfiltruje muziku. Jo? A tady je třeba nějaká svatební story, pustíme. Jo, a pokud by tam teď běžely nějaké fotografie ze svatby nebo z nějaké takovéhle podobné akce, a dáte k tomu tuhle muziku. Garantuju, že během půl minuty už všichni pláčou. Jo? A tady k tomu jenom doplním, že oni tady mají různě jako, že to je komerční užití a že to je licence jako zlatá, stříbrná, bronzová. Já jsem se ptal přímo toho autora, který byl moc fajn a odpověděl celku rychle, jak je to, pokud bychom chtěli dávat ta videa podžákovská, pardon, tu hudbu podžákovská videa, tak mám od něj jasně napsáno, že můžu použít kteroukoliv z nich, což je tady ten Free Download, ale nesmím to video nijak zpeněžit. Jo, takže pro volné použití nebo pro žákovská videa bez problémů můžu použít kteroukoliv skladbu tady z té databanky a garantuju vám, že si vždycky vyberete. Jo, když dám tady nějakou happy, random tady kliknu. Tak mám prostě písničku, nemusím moc ani dlouho vybírat, protože všechny jsou docela fajn. Stáhnu MP3, vložím pod video a můžu exportovat dětem. Těch databanek tady samozřejmě máte víc. Třeba jsem nevěděl, netušil, že Pixabay, kterou standardně používám pro fotografie, už má dneska i hudbu. Já to zase nazdílím tady. Jo, a zase můžu filtrovat podle toho, kam to potřebuju. A zase jenom stačí přehrát, vyzkoušet, líbí, nelíbí, stáhnout a jedu. Stejně tak tady jsou i hudební efekty. Takže pokud potřebuju třeba efekty, nějaký zvířecí zvuky a třeba na evokaci v rámci nějaké hodiny přírodopisu, tak mohu úplně v pohodě tady použít nějaký zvuk a děti pak můžou hádat, co třeba je to za zvíře, nebo co jim to připomíná. Takže pokud tady třeba pustím zvuk nějaké savany třeba, tak zase už na to můžu krásně potom navázat. Jo? Vlnky, tačí zpěv. V podstatě na cokoliv si vzpomenu, když dám tady lidi, tak i tady mám nějaké efekty. Tak a všechno tohle je opravdu volně ke stažení. Já tady nebudu ukazovat všechny, protože ono je to všechno na jedno kopyto, všechno se dá takhle filtrovat, ale ukážu tady potom ještě podcasty jako evokaci. Ahoj, tady Daniel.
Tak. A to je ten SoundCloud. SoundCloud je skvělý v tom, že mě umožní, kromě toho, že tam můžu vložit vlastní podcast nahraný, tak když to rozkliknu, tak tady právě můžu třeba mít potom i ten psaný text. To, co zazní v tom podcastu. Jo, můžu to nějak doplnit, můžu to sdílet, můžou mi to žáci lajkovat, jestli se to povedlo, nepovedlo a můžu s tím dál pracovat. Já zase pustím kousek samozřejmě. Ahoj, tady Daniel z týmu Bav se vědou. Dnes tady máme další hádanku, tak pozorně poslouchej. Jak jsem kradl dříví v českém lese? Po jarní povodně jsem potřeboval opravit náš hrad. Tak jsem se vydal podél potoka vzhůru ke státní hranici s českými sousedy. Hledal jsem pěkný strom s chutným měkkým dřevem. Po chvíli jsem proplaval pod můstkem s tabulkou Achtung, Staatsgrenze! Brzy jsem narazil na jiného kolegu, ale německy moc nerozuměl, i když půjdu ke státní hranici s českými. Jo, tohle bylo zase třeba dělané to, protože tady v okolí řádí bobři jak blázen, takže zase byla možnost buď tam říct rovnou, jako ahoj děcka, dneska si budeme povídat o zvířeti, které tady kácí les, anebo právě je možný pustit něco takového a děcka pak z toho hádají, o čem ta řeč bude. Jo, pro deváťáky před přijímačkama, tady mám diktát pro malé vodníčky, to si pak klidně zkuste, jak dopadnete. Ahoj, tady Daniel z týmu Bav se vědou. Dnes tu máme malý diktát, tak si připrav tušku a papír a jdeme na to. Jan Kopp, diktát pro malé vodníčky. U bystřiny nazývané Mírovka bydlela vidra. Byl slyšet mlýn a kopyta kobily na mítině. Pyšná vidra si myslela, že se blízkne, když před sisla vysype pytel byly. Bystrý sisel se... Jo, a takhle to pokračuje samozřejmě dál, ale když to rozklikneme, tak tady máme ten celý diktát přepsaný, takže děcka si ho můžou klidně i sami potom zkontrolovat, vrátit se k tomu a dál s tím pracovat. Tak, to byl ten SoundCloud a my poskočíme dál. Spousta lidí se mi ptá potom, jak je to ale s autorským zákonem. Jo? Co s tím, jak s tím naložit, kdy porušuju autorský práva, kdy neporušuju autorský práva. Já jsem o tom dělal loni setkání přímo, který se tomu věnovalo, takže nebudu úplně se tomu věnovat dopodrobná. Taky nejsem samozřejmě právník, jo? Takže ode mě nečekejte teď nějaké paragrafy a vyhlášky a sborníky, nebo sbírky, jak se to jmenuje. Ale je to... Pokusím se dát informaci o tom, jaké informace jsem já získal, o tom, jak my můžeme jako učitelé používat různé obrázky, videa, hudbu a tak dále. Já tady mám takovou kacířskou větu na začátku. Jako učitel se nemusím s autorskými právy zdržovat. Dobré na té větě je to, že do značné míry je to naprostá pravda. Pokud platí a zachovám to, že to, co dětem budu pouštět a ukazovat, bude ilustrace výuky, jednoduše řečeno, budu si povídat o lese a pustím nějaký dokument, nějaký film, který se bezprostředně týká toho lesa, je to naprosto v pořádku. Pokud k tomu ještě ocituju zdroj, tak je to úplně v pořádku. Jo? Samozřejmě trošku problém nastává tehdy, pokud třeba před Vánoci jsou poslední tři dny ve škole, a učitel jim pustí společně nějakou pohádku, tak tam už samozřejmě je to za hranou. Jo? Pozor u sociálních sítích a YouTube, protože i když si vezmete nějakou muziku, která třeba není úplně jako, že je komerčně placená, tak se vám může stát, že YouTube pošle upozornění, že jste porušili autorský zákon. V tom lepším případě je to v podstatě jenom upozornění, ale nic se neděje. V tom horším případě, a to dělají hlavně děcka, že tam prostě dají nějakou písničku jako podklad, která teď třeba momentálně hrozně letí. No a samozřejmě poruší autorský práva, autorský zákon, tak jim to YouTube nebo Facebook a tak dál tu hudbu z toho vymaže. Takže pak mají vlastně jenom video, ale bez hudby. Jo, tak na to pozor.
Proto právě odkažte na ty databanky, které jsou tady nahoře a určitě si z toho vyberou. Tak, teď řeknu informaci pro vás jako autory. Když vy budete sami vyrábět nějakou práci, nějaká videa, nějaký podcasty, budete psát nějaký blog, článek, cokoliv takového, tak určitě doporučuju to opatřit licenci Creative Commons. Asi jste se s tím už setkali. Já jsem tady pro vás připravil takovou příručku, než bych ji teda chraň Bůh psal, ale je to stažené právě ze strany Creative Commons. A na pár stránkách je tady krásně sepsaná celá řada toho, jak vlastně s tou licencí naložit. Tohle je to, co je pro nás důležitý, jaké symboly použít. Když to malinko zvětším. A když tohle opatřím právě tímhletím opatřím třeba svůj blog, tak mám jistotu, že pokud ten článek někdo použije a chtěl by ho nějakým způsobem přepracovat, nebo nedej bože ho třeba prodávat jako svůj někde, tak vy máte jednoduchou možnost, jak tomu zamezit. Jo? Ale opravdu je dobré to nepodcenit a opatřit tou licencí, protože ono dneska, co si budeme povídat, dneska kopírování funguje samozřejmě velmi, velmi dobře a ve velké míře, takže není úplně na škodu to mít nějak takhle ošetřené. Tak. Dobrá otázka taky mi přijde, co je autorské dílo vlastně, jo? Autorské dílo musí splňovat tři kritéria. Za prvé je to dílo, které vytvořil člověk. To znamená, že i pokud máte fotografii třeba z fotopasti někde z lesa a je to vaše fotopast, tak tu samotnou fotografii nevytvořil člověk, tím pádem to není autorské dílo a nevztahují se na to autorská práva. Dále je důležité, aby to byl originál. Aby to bylo něco, co opravdu je jedinečný a zároveň to musí být i kreativní. Něco, co já vytvořím, ne to, co si od někud půjčím a nějak to jenom dotvořím. Jo, takže musí to být vytvořený člověkem, musí to být originální dílo a kreativní dílo. A já vždycky jako příklad tady dávám obrázek téhleté opičky, protože tenhle ten obrázek je braný jako první zvířecí selfie. Jo, vzniklo to tak, že fotograf, který fotil zvířata, tak dal do ruky ten fotoaparát té opici, ta opice si s tím nějak hrála a namířila to na sebe a zmačkla spoušť. A vznikla z toho takováhle krásná fotka, notabene první zvířecí selfie. A samozřejmě se, jako se řešilo, jak s autorskými právy, protože pokud je něco originálního, je to první zvířecí selfie, tak je fajn, kdyby ten autor to mohl nějak zpeněžit a prodat. No a vedly se dlouhý spory o tom, jak to vlastně je, kdo je autorem a jak ty autorská práva postavit. A po dlouhé době se dospělo k tomu, že vlastně opice není člověk zatím ještě, tím pádem porušuje to první pravidlo, že to bylo vytvořené člověkem. A nakonec se to domluvilo tak, že tahle fotka vlastně nemá autora. Jo, protože to prostě není člověk. Je to stejné, jako kdybychom se místo tady online v prostředí viděli v nějaké učebně. A já bych teďko řekl třeba Vladimírovi, Vladimíre, tady máte ode mě fotoaparát a prosím vás, vyfoťte mě. On by mě vyfotil u té tabule. Bylo by to na můj foťák, na můj telefon, byl bych tam já. Ale autorem té fotky je skutečně Vladimír, nikoliv já. Takže pokud by Vladimír ráno se probudil a řekl si, tahle fotka se mi vůbec nevyvedla a zavolá mi, hele, smaž to, mě se nelíbí, tak já jsem povinen to opravdu třeba z toho svého blogu nebo sociálních sítích smazat. Jo? Jak už jsem říkal, nejsem samozřejmě právník, takže tady radši dám odkaz. Petra Dolišová je naprosto skvělá právnička, která se právě věnuje autorskému zákonu a už mi odpověděla na spousta věcí. A kdybyste měli nějaký problém nebo nějaký dotaz ohledně školy, ohledně GDPR, ohledně autorského zákona,
tak určitě doporučuji se obrátit na ní. Není to prosím vás nějaký product placement nebo nějaká reklama, je to opravdu jenom doporučení na základě skvělé zkušenosti. Tak a teď už se blížíme téměř k závěru. Když chceme teď spojit audio s videem, máme samozřejmě několik možností. Takový program, který myslím si někteří z vás už budou znát z nějakého předešlého setkání, ale přesto ho tady musím zmínit, tak je program Format Factory, který je pro mě takovou mobilní multimediální kanceláří, jak bych to nazval, protože já teď teda budu muset už přesdílet. Vypnu tuhle obrazovku, abych nazdílel celou plochu a pak by to mělo být vidět. Jo, je to vidět, tak je to v pohodě. Tak, já doufám, že vidíte v pohodě ten program. A on má tady některé odkazy, některé záložky. To první je video, pak je audio, pak jsou obrázky a pak jsou dokumenty. Já tady jenom ukážu u toho videa pár takových věcí. Jednak to umí převádět mezi formáty. To je hodně důležitý, protože občas si člověk třeba stáhne nějaký film a má to formát MKV, přece to do učebny a ono v té učebně z té flečky to nehraje, protože ta telka v té učebně neumí tenhle formát. Tak já si jednoduše ten program sem nahraju, respektive jakoby vložím přes, já tady odnešu tu obrazovku, tak přidám si soubor, šup, kliknu si na OK, pustím start a během chvilinky mám ten soubor v jakémkoliv formátu, ve kterém potřebuju. Jo, tak to je jedna z věcí, ten převod. Pak je bezva, že tady právě můžu sloučit video a hudbu, takže pokud budete mít nějakou hudbu někde, pardon, nějaký video třeba na telefonu, tak si pak můžete v pohodě tady přidat ty soubory mezi sebou, přidáte si hudbu, buď to vlastní, nebo tady dokonce je i taková knihovna, která vám může rovnou pomoct. Vy zase nemusíte nikde hledat nic jiného. Jenom dáte použít a je to hotový. Tenhle program je samozřejmě zcela zdarma. Všechno, co tady ukazuju, tak je opravdu free. Je to zdarma, aby se nemuseli ani vy, ani žáci nic investovat, nic platit. Další věc, kterou hodně používám, je třeba Splitter. Právě ten nám třeba dokáže z toho videa udělat podcast, protože zase jednoduše přidám video, kliknu OK, spustím start. Tady mě to nabídne výstupní složku a mám tady video zvlášť a zvuk zvlášť. Jo, mám tady zvuk, ten pošlu dětem do učebny, do Google Classroom nebo kamkoliv a oni si ho můžou poslouchat na telefonu v podstatě kdykoliv, jakkoliv potřebujou, když kde je třeba. Tak a potom ještě jednu věc tady ukážu a to je oříznout. Já tady mám jako příklad tuhletu slečnu, která tady dělala nějaké video na hru ukulele. Já to takhle posunu, ukazuje, teď se nelekněte. Tak a samozřejmě tam nechceme mít ten konec, tak uděláme jednoduše to, že ten klip vezmeme, tady si nastavíme, kde to ještě bylo dobrý, dejme tomu tady. Klikneme čas konce, tady si vložíme takovéto rozednění, aby to nezačínalo nějakým velkým sekem. Tady si dáme zase takovýto fade out. Můžeme udělat i to, pokud bychom nechtěli tady ten TikTok, aby byl vidět, tak si můžeme takhle označit a dáme tady třeba delogo nebo tady to rozmazání. Potvrdíme, zase jenom stisknu OK, spustit.
Zase mi to nabídne výstupní složku. A video je tady připravený a sestříhnutý. Jo? Takže tady vidíte ten, jak se to rozjední. Tady je vymazané to logo. A ukončí to. Jo, nepotřebuju k tomu žádnou drahou střižnu, nic takového. Opravdu si vystačím jenom tady s tím jednoduchým malým programkem. Tak já to ještě odeberu a myslím si, že učitel využije i tu poslední věc tady, a to je video downloader. Sem stačí vložit nějakou adresu z YouTube, kliknout OK a ono mi to v pohodě stáhne to video. Je to pro případ, jako třeba dneska, když by u nás ve škole nešel internet, tak nejsem vázen na tom, že to mám někde na YouTube, nenaruší mi to nějak výuku a můžu si to v pohodě stáhnout a použít offline. Jo? Takže tenhle ten downloader funguje naprosto v pohodě. Je tady samozřejmě i nahrávání obrazovky, když bych chtěl, nastavím si jenom, jestli potřebuju nahrát celou obrazovku, nebo nějaký výstřižek, nebo nějaké okno. Nastavím si, jestli má být zaznamenaný mikrofon i zvuk z počítače, nebo třeba jenom zvuk z počítače a tak dál. Jo, takže pokud bychom chtěli pro děcka připravit nějaké instruktážní video, úplně k nezaplacení tahle aplikace. Tak já to tady ukončím. Nebo tady vlastně ještě ukážu možná to, že to audio funguje podobně. Zase je tady možný možná konverze z různých souborů mezi sebou. U obrázku to funguje úplně stejně. U dokumentů úplně stejně. Pokud potřebujete třeba PDF-ko na obrázky, nebo opačně, nebo PDF-ko do Wordu, abyste ho mohli upravit, tak i to se tady samozřejmě dá. Tak, to je teda program formát Factory. Teď si ukážeme program Editor videa, který je součástí každého počítače z Windows 10. Jo? A já jsem ho objevil zhruba před rokem a musím říct, že na ně nedám dopustit. Zase je to tím, že to je součástí vlastně každého počítače z Windows 10. Je to vlastně takový nástupce Windows Movie Maker. Tak nemusím jde nic kupovat, platit, stačí pouze stáhnout a používat. Abyste mi věřili, že to použití je fakt jednoduchý a že můžete během v podstatě 2 minut udělat docela fajn projekt, tak vám ukážu tady to, co jsme dělali v době pandemie, kdy jsme se domluvili s učiteli, že uděláme takové video žákům a každý z učitelů nafotil sebe sedulkou a jedním vzkazem, jedním slovem a poslali mi to na Google disk. Takže pro mě to byla otázka připravit svoji fotografii, byla otázka, dejme tomu, řeknu, já nevím, 30 minut. Pak vlastně ostatní mi to poslali. Já jsem se to pouze očísloval tak, aby to samozřejmě dávalo smysl, za sebe, teďko teda v tom smysl nehledejte, já to dám úplně random, ať nezdržuju. Takhle jsem si to přetáhl dolů. Tady je hudba na pozadí. Vybere si zase nějakou, která se k tomu hodí. Nějakou veselější. Něco, co by nám k tomu vyhovovalo. Třeba pojít se mnou, jo, dáme. Dobrý je zaškrtnout i synchronizovat video s rytmem hudby, protože ono to pak automaticky nařeže střih těch fotek, to, jak to půjde za sebou, přesně podle toho beatu, podle tého rytmu té písničky vložené, jo. Takže kliknu hotovo. Ono se to tam takhle jako vloží. A jediné, co teď vlastně potřebuju, tak je to, že tady kliknu dokončit video, exportovat, pojmenuji si ho třeba pandemie, to už je jedno, a dám export.
Ten export taky netrvá dlouho, samozřejmě záleží na tom, jak to video máme dlouhé, ale máme hotové video. Super u toho je, že ono to prostě pozná konec, takže ta hudba je ukončená, jo? Není to takový to useknutý, jak občas člověk někde slyší. Já pustím ten konec. Jo? A můžu k tomu dát ještě různé jako textové pole, 3D efekty, různé filtry a během opravdu chviličky mám, myslím si, docela fajn video. A zase dá se to použít k čemukoliv, že jo? Ať už to bude třeba nějaký vzkaz žákům, jako třeba k narozkám, nebo učiteli k narozeninám, cokoliv do toho můžu takhle zpracovat posloupně. Takže to je editor videa, který je součástí Microsoft Windows a musím říct, že se mi v něm hrozně dobře dělá. Tak já ho teď tady zavřu. A potom ještě program Audacity, ten je na úpravu zvuku, ale to si řekneme až za chviličku. Kdyby někdo chtěl se tomu věnovat nějak jako více, tak samozřejmě doporučuji program Pinnacle Studio, která ta plná verze stojí asi zhruba 2,5 tisíce korun, ale uděláte v tom naprosto profi film. Jo, i obraz v obraze, podporuje zelený plátno, green screen, takže to je naprosto skvělá volba podle mě do třeba do školy, do školní třídy. Akorát, co mi trošku vadí, že je dost náročná na výkon počítače. Takže pokud nemáte nějaký opravdu jako výkonnější komp, tak to trošku trvá, než se to třeba vyrenderuje na konci nebo tak. Zcela zdarma je verze DaVinci, která nabízí jak placenou verzi, tak free verzi. A kdyby někdo chtěl opravdu už jako tomu, kdyby tomu někdo propadl a chtěl už jako fakt jako profi verzi, tak určitě můžu doporučit Adobe Premiere. Tak, abych to tady zkrátil, tak jsem sem vložil pár odkazů přímo na videa. Tohle video vám pomůže v tom, jak vložit video na YouTube a jak ho tam případně ještě střihnout. Jo? Takže vlastně to provede vložením, zpracováním, nahráním, vložením hudby z YouTube, která je zdarma, jak udělat takové ty záložky na konci, tím vším vás provede tenhle tutoriál. Tady je další video, které pochází samozřejmě z loňského setkání Digicentra a je v tom zase spousta takových odkazů a nápadů, co se s tím dá dělat a jak se s tím dá dělat. Jo, samozřejmě něco se opakuje z toho, co dneska zaznělo. A tady je potom odkaz na stránku, která se třeba víc hlouběji věnuje autorským právům, autorskému zákonu. Jsou tam rozebrané ty licence, jsou tam odkazy i třeba právě na databanky fotek, ikon, databanka videa, která jsou zdarma a samozřejmě na ty podcasty. A ještě vám ukážu jednu aplikaci a s dovolením teď zase teda ukončím sdílení a dám tam sdílení jenom té karty, aby se nám to tady dobře zobrazilo. Tak. Já tady pozor vydám ty záložky, které už nebudeme potřebovat, ať se mi to nemotá, protože občas lehce zmotkuju. Tak. Fajn. A to je aplikace Vocal Remover, kde naprosto jednoduše zase pracujete se zvukem a zase zvládnou to úplně v pohodě i prvostupňový děcka. A je to aplikace, která v takové té své jako základní podobě je dělaná k tomu, aby rozdělila hudbu a hlas. Takže pokud potřebujete třeba na nějakou angličtinu, nějakou písničku, máte ji na YouTube, tak teď už víme, že pomocí Format Factory
si ji můžete stáhnout do počítače, uděláte si pak z toho MP3, protože to umí převést i ten video na audio. A to audio, tu MP3 si pak vložíme do téhle aplikace. Je to zase aplikace, která je online, nemusí se nějak instalovat, takže s tím nejsou vůbec žádný problémy. Já tady dal nějakou random písničku, je tady Christiana Perry. Během chvilinky se to zpracuje. A když to dobře dopadne, tak se takhle naloaduje. A vlastně už tu máme dvě stopy. Nahoře je hudba, dole je hlas. Jo? Takže já pustím nejdřív takovou tu, ten základ, jak to bylo. Jo? Tady je ta písnička kompletní, ale já teď jednoduše tady tím jezdcem si stáhnu hlas. A už jede jenom doprovod. Nebo pokud bych chtěl, třeba na angličtině to hodně používáme při párové výuce, že přemýšlíme o tom, jaký je text té písně a spousta dětí má problém s tím, pokud to takhle v té hudbě, a když to takhle pustím ještě jednou, tak je právě ta hudba ruší anebo v tom špatně rozumí, takže já si stáhnu muziku a pustíme si jenom text. Jo? A pokud to chci stáhnout, tak je to zase velmi jednoduché a rychlé, protože tady mám music a vocals. Když chci music, kliknu na music, automaticky mě to stáhne hudbu, navíc mě to ještě k tomu přidá ten dovětek, že je to hudba. Jo? Pokud bych chtěl stáhnout zpěv, kliknu na zpěv a stáhne mi to zase jenom tu zpěvovou linku. Umí to samozřejmě další věci, třeba jako tady ten pitch changer, takže pokud zase vložím třeba tady tu Christiana Perry, tak si můžu s tím doprovodem, s tou hudbou, hýbat nahoru dolů. Jo, takže pokud třeba děti mi to nevyspívají, já to dám někam takhle posunu. Jo, já tam teď vložil jenom ten zpěv, tak to samozřejmě úplně nechcem. Já chci, aby tam byla celá hudba, tak to ještě takhle vrátím. To je tohle. Tak. Jo, a teďko si jenom takhle jezdcem, jinak to pozná i tóninu originál. A já to chci vejš. Nebo to chci níž. Dáme to ještě níž. Jo, nebo zase vejš. Super je to, že většina programů, který vám takhle ten zvuk upraví, tak mají tendenci potom to zrychlovat a v základě toho oni třeba zvyšují ten hlas. Jo. Tady je dobrý to, že vlastně to má pořád stejný tempo, ale jenom si hrajete s tou výškou té písničky. No a pak je tady samozřejmě i jako možnost změnit tempo té písně, nahrát vlastní hlas, takže pokud byste chtěli po dětech, aby nahráli nějaký podcast, tak stačí kliknout na voice recorder, tady zmačknu a nahrávám si vlastní podcast. Tady děcka vidí i to spektrum toho, jak vlastně mluvím. Můžu to zastavit, přehrát. Zmačknu a nahrávám si vlastní podcast. Pro ně je třeba zajímavý i to, že si můžou takhle hrát jako s tím equalizerem, že je to jako ve studiu, jo, je to prostě jako fakt jako pro ně cool. Dáme tady třeba nějakou ozvěnu. Tady děcka vidí i to spektrum toho, jak vlastně... Jo, a takhle si s tím zase můžou hrát. Můžou si to různě vystříhnout, zkrátit a zase jenom save a mají uloženo. Takže zase je to strašně rychlý a hlavně
pro ty děti fakt jednoduchý. Jo, vždycky se snažím o to, aby ty děti měly co nejvíc prostoru k tomu samotnému, k té samotné práci, a ne, aby se museli zaobírat tím a hrozně dlouze přemýšlet a hledat, jak se co ovládá. Takže to ještě jsem měl potřebu vám tady ukázat. Já tady takhle přesdílím. Tak a pak tady mám ještě vypsanou Audacity, ale jelikož ty setkání mají být na hodinu, tak vás tady nechci úplně tím příliš zdržovat a hlavně mám zkušenost, že bych tuhle aplikaci tady teď proběh s váma takhle strašně rychle, tak by to bylo stejně takový jako hrozný šupec a nevím, co by úplně jakoby rezonovalo. Jo? Takže jsem našel tady video, není teda mé, je to převzaté video z YouTube, ale myslím si, že to je jako opravdu výborně popsaný. Takže dobrý den, dámy a pánové, vítejte Andrew. Nahoře si musíme nastavit správný způsob nahrávání, který pro nás bude Windows Direct Sound, pokud bychom chtěli nahrát. A je to popsaný opravdu krásně i rozdělený takhle podle různých kapitol. Takže i kdyby třeba jste se žáky chtěli pracovat s Audacity, tak i tady to máte vlastně krásně rozdělený a můžete si, já nevím, jednu hodinu vzít první tři kapitoly, druhou hodinu další dvě a krásně si s tím projít. A je to opravdu výborně namluvený a výborně natočený. A všechno podstatné, co dokáže aplikace Audacity, tady bylo nebo je řečeno. Tak, tady máte na mě kontakt. A teďko teda já si vás tady vrátím zpátky před sebe, abych vás viděl a nekoukal na vás na bok. Ukončím sdílení. Ještě jednou tady takhle hodím možná ty odkazy na ten článek do toho chatu. Ukončím sdílení. Tak a teď je to v podstatě na vás, jestli máte k tomu, co tady zaznělo, nějakou připomínku, dotaz nebo cokoliv, co zůstalo nezodpovězený, abychom tady právě odpověděli. Pokud to byly tipy, které nějak použijete, využijete, budu samozřejmě strašně moc rád a jsem vždycky hrozně rád i za zpětnou vazbu, jakoby praktickou, jo? Takže pokud třeba něco z toho použijete a bude se vám to líbit, nebo to budete někde mít veřejně, tak budu hrozně moc rád, pokud mě třeba pošlete odkaz, abych viděl, že to, o čem se tady povídáme a samozřejmě i to, co se snažím nějakým způsobem tady nazdílet, třeba fungovalo i jinde a třeba vám v práci nějak pomohlo. Děkuji ještě jednou za návštěvu a mějte se pěkně a hezký večer a pozor, ať vás to neodfoukne.